abyste mohli v rámci kalendářů lépe spolupracovat, budete potřebovat zobrazit kalendáře vašich kolegů, abyste měli přehled o tom, kdy mají na vás čas nebo kdy jsou plně zaneprázdnění. Cizí kalendáře přidáme do kalendáře položkou jiné kalendáře. Nejjednodušší způsob je zadat e-mailovou adresu do pole přidat kalendář, anebo zde můžete vybrat z menu položku přidat kalendář kolegy. Zadáme e-mailovou adresu. A potvrdíme. V tuto chvíli už můžete vidět, že nám v kalendáři přibyly některé další události, které jsou označeny fialovou barvou. Náš kalendář má barvu modrou. Kalendář, který jsme právě přidali, má barvu fialovou. Tento kalendář můžeme přebarvit, aby to bylo názornější, takže nastavíme barvu červenou. V tuhle chvíli už vidíte, že s daným kolegou se nemůžete spojit například v době výuky nebo v době zkoušení a máte si společné aktivity naplánovat na dny, kdy má volno. Pokud kalendář zobrazený nechcete, stačí na něj jen kliknout a kalendář se skryje. Je to z toho důvodu, že pokud byste měli kalendářů zobrazených příliš mnoho, stal by se kalendář nepřehledným. Pokud se rozhodnete do budoucna už kalendář dále nevyužívat, můžete ho se seznamu odstranit. Do svého kalendáře můžete zobrazit nejenom kalendáře kolegů na základě e-mailové adresy, ale můžete tam přidat i nejrůznější kalendáře veřejné. Ty najdete zde pod položkou procházet zajímavé kalendáře. Mohou to být například české svátky, nebo můžou to být aktivity nějakých sportovních klubů a podobně. A můžete taktéž přidat kalendáře, které jste vytvořili v rámci školy, ale nejsou pojmenovány e-mailovou adresou žádné konkrétní osoby. Může to být například kalendář, který jste vytvořili pro potřeby rodičů nebo pro jednotlivé třídy. Takové kalendáře nejsou tedy identifikovány e-mailovou adresou, ale adresou v univerzálním kalendářovém tvaru a tady takovou tu adresu musíte obdržet od toho, kdo kalendář vytvoří a zadat ji zde. Adresa toho kalendáře může vypadat například takto. Čili pokud bychom měli k dispozici tady k adresu kalendáře v tomto tvaru, po vložení se nám kalendář přidá.